Na start. Tak jak to vypadá na dovršení. Ale Aleš tady taky pátek. Dráha číslo 1 v pořádku, bohužel dráha číslo 2 nedobrzdila. Potrati nám běhá nějaký sportovní test, nemohli byste se ho podržet? Tak, ježišmarja, Dominiku, tohle to ani nebudu číst, jaký máš handicap. 25. Startovní číslo 74, pan Jiří Lukáš, běžecký handicap taky 25 metrů. Pak je to aspoň takové vyrovnané. Pánové, jste připraveni? Tak poprosím diváky pozor, vystupujte do dráhy a jdeme na to. Tak jedeme. Stejná vozidla, stejný handicap. Stejná barva. Tak. Ještě může probrzdit, ty počkej, ukážku. Takže to byly poslední 2 vozidla v této kategorii. Ale tam už byli skoro stejně, jak zastavili, tak to už... Točíš to? Točím.